Partnerem spravodajství z veletrhu CES v Las Vegas je czc.cz. Ahoj, vítejte na mobile.cz na veletrhu CES v Las Vegas a tady se díváme na údajně první chytré pouzdro na světě. Jmenuje se iBlades a v podstatě z každého vašeho mobilního telefonu, z jakéhokoliv, udělá Motorola Motomoc. To jsou takové ty přídavné moduly, kterými si můžete obohacovat funkčnost vašeho telefonu. Jak to funguje? Dáte si na jakýkoliv váš telefon speciální kryt a k tomu krytu potom přidáte příslušenství. Tady to je konkrétně powerbanka, to znamená baterie a přídavná paměť. Takže vidíte, že tady máme navíc skoro 60 GB a baterka je nabitá na 93%. Máme tady třeba i pouzdro, kterému můžete připnout speciální mody. A například další mody, které zde budeme mít, tak je třeba takovýto speciální senzor okolního tlaku a kvality vzduchu a na další potom budou přicházet. Je to taková zajímavá vychytávka, pokud se vám líbí Motorola Motomoc a chcete si váš telefon obohacovat o další moduly, ale nechcete Motorola, tak to může být pro vás celkem zajímavé řešení.